A víš, já jsem udělal, že dneska se je týfu o tohle. Bylo se to udělal. Vánoční, víš, že jsou větě ty události vánoční. Tejka. Tohle co? Ale my se dnes podíváme na jednu z mých oblíbených. Moje oblíbené je dvě fot. To mám úplně rád. Já se nemyslím, to jí tady. To se i nesmíme jde. Amerikáno. Je se půjč, co ty děláš. A kdyby se nebyl natáč tohle. Tu už je třetí. Já co jsem. Ne, musel bych to chodit. A potom následuje Rav Bráček. Patři. Budej to na tom. Máme se počet číst, ne? Asi je to zase bác, který dá hacker. Myslím, když si to si hackujou, tak má i bán. Ten to již to má asi tím několik dále. A tak má. Když jo. O, zajíčo se žijo. Vánoční skin. Dovolil jsem pojď se. Já už jim bač, to chceš něco. Bo se musíš točit jíst. Tak mě už nemusel skin. Vánoční. Tu se já tedy. Vysvál se vlastně. Hej, Jack, co bude? Žijeme nás budu, ale chci to si dělat. To budeš se jít, bo. Můžete ho to dupe, já to mám. Jo, takový to už jde, jo, je, jo,
si. To jo, jo. Tři. A
tak on to i dobře měl. Jo. Jestli je. Seťu, ne? Dobře, že jsem to nebyl. You just don't see as if you have this in the summer day. Oh.
To se užil. Díky se jí přepoj. Už jsem tam stuchytel. Byla to si tu a tu zvémi zpět a pak máš ten tam stuchytel. Což tu a tu zvémi zpět máš ten tam zvémi. Bum. To je kill tam. Když kill tam, to je o něho. Co to je smiga? To je... Kurva, že jste vždycky jak hitne, pak klidně zběhem ten tvůj ježí. Ten co o tebe zabít. Ježí, baťka na tří sérii společně. Kupujem. Vodičem. Ale o teď všechny pušení. Všimají ma také. A já. Další. Já. Lupení. Co to bylo? Vyněstí. Všechny to bylo. That's what... Yeah, man. Yeah, he did say yes, I do. Put it in standings. Sentry up there! This is his command, I think. A full wave. Go see. Jo, jsem už velký.
Že se, vole. Pokud se teda týho raz, tak ideálno to. Teď je to týho lepší, všechno bylo lepší heroinské, jo, to to bylo. A teď je vám se týho jak to lepší, to je týho raz. Takže jo, uvidíme se, vědíš a zatím čas.